Takže dneska nám krásně prší, doufám, že nám bude pršet trošičku toho fotbalového štěstí. No jednoduché, dneska taková druhá fáze tady toho dvou utkání, vole, které jsme první jsme nezvládli, že jo, víme všichni 2-0. Je třeba prostě ten druhý krok teďka doma udělat, vyhrát hlavně, samozřejmě před domácíma fanouškama. Jenom tady na to, co chce se stavět zase, protože já si pořád myslím, že to tady máme v takovém správném přátelském duchu, kde už jsem stokrát řekl, že dokážete vyvážit, když jsem fakt opravdu maty nebo trenera. A doteď pořád všichni správně chápu, když jde hrát nebo nejde hrát. A pořád se opakuje, že prostě skládám to nějak tak, jak to cítím k tomu soupeři. A to, všichni máme jen něco, nemá nic pocit, říkáme. Máme první hrát? Dube, ať se daří, Petro. Ať se daří, omačka, ať se daří. Davide, ať se daří. Carlos, ať se daří. Ať se daří, Peťo, ať se daří, Smety. Ať se daří, Peťo. Pojď, kurva. Uher, ať se daří. Jdem na to. Pojď. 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 Peťo. Pojď. Toníku. Keep pushing.